Hranice na Moravě jsou krásné město s bohatou historií a kulturou. Vítejte v Hranicích na Moravě. Snili jste o ideálním bydlení? Dnes vám představím jedinečný rodinný dům, který se zde nachází. Tento dům je před rekonstrukcí, což vám umožňuje obrovskou výhodu si jej udělat dle svých potřeb a představ. Dům je situován v klidné lokalitě, která nabízí skvělou dostupnost ke všem potřebným službám. Za domem se nachází zahrada a garáž, kterou můžete proměnit na pergolu a grilovat zde s přáteli nebo pořádat rodinné oslavy. Zahrada je ideální prostor pro odpočinek nebo trávení volného času s dětmi. Určitě se nezapomeňte podívat na více informací. Najdete je na webových stránkách zach-petr.cz/prodej domů v Hranicích. Tak co, přijďte se podívat na vlastní oči? Budu se vás těšit. Mějte se fajn.